Proč tu nikdo není? Ahoj. Ahoj. Mám tu někoho přidat? Můžeš... Ahojte. Ahoj. Všetci řekli ahoj. Kdo to sakryš je? Přestaň tohle, Jenna se nová George kamoška. Nehadajme sa, môžem koho dot pridat. Všetci povedali áno. Ahoj. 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 Čus. Proč jste přidali do takovou nóbku? Přestaň. Já za 2 dní mám narozeniny a dostanu Robux. O 2 dní pozdejc. OMG mne mama koupila Robux. Všetci řekli super okrem zlej. Jedu si udělat skin. Som zvedavá, ako to bude dočk vypadať. A já veľmi... Co ti je sakryš? Nic. Už jsem tady co říkáte? Wow. Nadherný. Wow. You? A vždyť jsme se ani drodne zoznamili za cinam. Já se jmenujem Kata a je mi 15. Já se jmenujem Odmia a je mi 14. Já zas Madonna a je mi 16. Já Lea mám 15. Já Daniela a mám 14. Proč máš víc, to není fér. Přestaň, vždyť to je úplně jedno. Tak CS, já už musím, ahoj. Já a ta Kata je hrozná. Tak už se asi všetky odpojíme, ne? Jo. Tak ahoj. Ahoj.